Podíváme se dnes na něco málo o personalizaci. Já jsem rád, že Honza tady udělal úvod do Search API, protože dá se říct, že toto je background, který je tam použitý. Já tím pádem do toho detailu úplně nemusím, ale dostaneme se taky částečně k tomu. Takže jakmile najdu, kde se tady sdílí, tak bychom mohli začít. Tak, takže jde vidět nějaká prezentace? Jo, vidíme screen. Tak, prezentace bude o propojení na engine Recombi. Máme tady teď výhodu, že součástí by měli být vývojáři nebo lidé, kteří kolem toho nástroje stojí, takže já doufám, že pokud tam udělám nějakou zásadní a nebo méně zásadní chybu, tak bude automaticky notifikace a budu rád, když do toho skočíte. Takže to je jenom na začátek. Jedná se o to, že Drupal jako takový umíme všichni nějakým způsobem obsah do něj vkládat, nějakým způsobem ho modelovat, kategorizovat, snažit se z něj pro uživatele udělat co nejpřehlednější formu. To znamená také šablonovat ho do nějakého smysluplného podání nebo designu. Drupal umí data nabízet formou JSON API, různými integracemi do jiných systémů, umí ta data zároveň z jiných systémů získávat, ale co právě není úplně tou silnou stránkou, tak už je téma, jak ten obsah zobrazit co nejvíce relevantní danému uživateli. Každý uživatel má naprosto jiné představy o tom, o jaký obsah má zájem. A my jako vývojáři nebo správci těchto webů, tak nemůžeme obsáhnout úplně všechny. Takže základním tématem je, jak tedy ten obsah dostat k tomu uživateli, ten obsah, který je pro něj co nejpřínosnější, základní myšlenkou. Takže narážíme tady na slabší stránky Drupalu a to je, že pokud budete chtít, teď primárně se bavíme o anonymním uživateli, tak pokud budete chtít personalizovat obsah, který mu podkládáte, případně škálovat ten obsah, abyste co nejrychleji data vyrendrovali, tak potřebujete už malinko jiné nástroje. Je třeba odstoupit malinko od zpracování přímo na serveru, protože Drupal, jak víme, tak má sice širokou škálu kešování, nicméně pořád, pokud budeme chtít velice dynamická data měnit na stránce hodně podrobností pro konkrétního uživatele, tak ta rychlost nebude nějak výrazná. Takže v tomto pokulháváme. To stejné šablonování, pokud se tedy přesuneme k tomu tématu, že budeme chtít zobrazit data dynamicky, to znamená, pošleme uživateli základní stránku s hlavičkou, sidebarem a dalšími podstatnými věcmi, ale v určité chvíli budeme chtít zobrazit třeba relevantní články, které mu nabízíme, případně produkty, které souvisejí s tím, jaký produkt aktuálně zobrazuje. Tak pak už potřebujeme i nějaký nástroj na to, aby na straně toho klienta v tom jeho prohlížeči, tak abychom dokázali co nejlépe ta data prezentovat. Takže šablonování v tomto, dá se říct, decapod světě, tak Drupal stále nemá ideální. To znamená, výzvy, které máme pro tuto problematiku, jak dostat k uživateli co nejrychleji a co nejpřesněji data, která on si představuje vidět. To znamená na základě zkušenosti s tímto uživatelem, co si nejčastěji prohlíží, co je asi takovým nejoběžnějším tématem, tak mu jakoby podsunout co nejrelevantnější data. Pro tady tuto záležitost tak se nabízí výborný nástroj Recombi. Ten, jak jsem teda zpětně zjistil, tak
Musel jsem až poklikou přes Austrálii přijít na to, že nejlepší software se dělá v České republice a na Slovensku. Takže tento nástroj je vyvíjený týmem československým, nebo aspoň většinou. A co tuším, že na ČVUT pražském, tak jsou ty hlavní kapacity, které tento nástroj vyvíjí. Tak. A jinak, pokud bych šel příliš pomalu, nebo naopak rychle, tak klidně do toho skačte, budu jedině rád. Další výzvou je přívětivost pro editory. Nechceme vytvářet nástroj, který bude nutit správce webu nebo editora jít do nějakého složitého kódu nebo provádět mnoho kroků, které povedou, dá se říct, jenom k jednoduché funkcionalitě. Tak k tomuto účelu právě jsme v Morftu vyvinuli modul Recombi. Ten tedy používá platformu nebo engine Recombi a staví na tom integraci do Drupalu. Tak to je takový ten základní můstek. Ten právě umožňuje, že výsledná doporučení, která z Recombi si vyžádáme pro toho daného uživatele, tak dokážeme zobrazit do nějakého konkrétního místa na tom našem webu a přizpůsobit pro to, co potřebujeme zobrazovat. Tak další výzvou je tam integrace, to znamená, jak právě propojit engine Recombi s Drupalem, tak aby jsme mohli data pohodlně zasílat do Recombi a zároveň získávat z něj doporučení co nejjednodušším způsobem. K tomu právě je druhý modul, který je, dá se říct, závislostí modulu Recombi. Je to integrace do Search API, o kterém právě mluvil Honza, s tím, že my dodáváme část toho backendu. To znamená, před chvílí jsme viděli, že data, která se vyhledávala na webu, byla ukládána do databáze přímo toho stejného webu. Search API Recombi tak místo databáze podsouvá právě komunikaci do engineu Recombi tak, že my tam pošleme veškerá data, která my si nadefinujeme a už necháme zpracovávat nějaké kouzlo, které tam probíhá přes všechny ty neuronové sítě a další krásné moderní věci, které nutně asi ani člověk by nechtěl znát, ale jsou úžasné. Takže to je další věc. A poslední výzvou je šablonování, jak už jsem dříve zmiňoval. To znamená, pokud to doporučení z Recombi indexu dostaneme, a tak máme co nejlépe zobrazit uživateli. K tomu jsme vyvinuli další modul, aby toho nebylo málo, který se jmenuje JSON Template. Ten nám umožňuje nadefinovat správcem webu jisté pevně dané šablony, nějakou sadu, dejme tomu 5-10 šablon, a editor už může jednoduše přijít na web a řekne si, že v této části potřebuje blok, který bude vypisovat pouze třeba nadpisy, tak si zvolí šablonu, která už je tomu přizpůsobená, případně z obrázky, tak do několika sloupců, podobně jako máme layouty Drupalu na libovolný způsob. Takže nejprve tedy, co Recombi je, já tady zkusím se přepnout. Ono, zjistil jsem, že nejlepší taková představa mi dala tato stránka, což jsou případy použití tohoto engineu jako taková nejčastější schémata. Takže příkladem prvním je tady doporučení přímo na míru toho uživatele, to je tedy základ, to znamená, přijdu na úvodní stránku z mého webu a na základě mé historie, co už jsem v minulosti procházel, jaká byla ta témata těch navštěvovaných stránek, případně zakoupené produkty nebo další relevantní data, tak mi úvodní stránka může zobrazit blok s nějakými předvybranými dalšími produkty nebo dalšími stránkami, které jsem zatím ještě neviděl, ale podle podobnosti by bylo vhodné si je prohlédnout. Takže tím vlastně se zrychluje takový ten proces od k nějaké marketingové konverzi, budeme chtít něco prodat nebo právě zobrazit něco podstatného, tak tím se ten uživatel je schopný co nejrychleji k tomu dostat.
To stejné například u e-shopu, budu mít produkt, který si prohlížím a zároveň jsem schopný vypsat ty, dá se říct, nejpodobnější, případně podle kategorizace parametrů, velikosti, těch parametrů může být opravdu mnoho a čím více my si jako správci Drupalu nadefinujeme, tak tím přesnější potom tady ta predikce může pro toho uživatele být. Tak další už jsou jenom rychlé ukázky, nějaká relevantní videa, která bych si mohl být schopný prohlédnout, a doporučení i v e-mailu. My vlastně, co se týče rekombí, tak jsme schopni trackovat toho uživatele podle určitých identifikátorů. Podobně jako ze světa Google Analytics, tak jsme schopni i do jeho newsletteru tak vlastně injektovat relevantní data. Případně, což se mi líbí moc, tak je i personalizované vyhledávání. Takže tak jako znáte z Google, budete vyhledávat, on vám bude podsouvat přímo na stejný prefix, který zadáte, tak data, která jsou šitá přímo na míru vám. Tak to je takový úvod pro představu o Recombi. Co se týče těch podrobností, tak engine se zakládá na tom, na takzvaném kolaborativním filtrování, to znamená, čím více různých vzorců chování bude pro dané uživatele společné nebo pro daný obsah bude společné, tak tím větší je pravděpodobnost, že ten obsah uživatel dostane k dispozici, bude mu nabídnout v nějakém bloku potom v tom Drupalu. Zároveň tedy to samozřejmě obnáší, že toho uživatele musíme nějakým způsobem sledovat pomocí jednotného ID. Samozřejmě uživatel může své ID kdykoliv resetovat, nicméně dokud jej používá a nemusí být nikde přihlášen, je to pouze jeden identifikátor, tak my jsme schopni trackovat napříč všemi možnými zařízeními. Co se týče ještě druhé podstatné části, mimo to sledování toho uživatele, tak je právě obsah. Do Recombi můžeme tento engine chápat jako takovou databázi, do které my posouváme co nejvíce našich dat. A ta data se snažíme do databáze vkládat tak kategorizovaná, aby to bylo co nejjednodušší nebo co největší míře bylo možné propojit více různých článků nebo produktů podle jejich parametrů. Takže, jak jsem zmiňoval, může tam hrát roli velikost daného produktu, hmotnost, kategorie, cokoliv je možné jej popsat. Tak Recombi následně, jakmile má tuto databázi k dispozici, tak okamžitě buduje síť těchto podobností a my jsme schopni vlastně v reálném čase tak si vyžádat nejpodobnější data k tomu, co právě prohlížíme. Takže použití základní máme dvě podstatné části. Tou jednou je JavaScriptový klient, tou druhou je serverová knihovna. U toho JavaScriptového používáme veřejný token k autentizaci. Ten je schopný návštěvník odposlechnout, to znamená, neprovádí se tam žádné destruktivní změny. Ten uživatel není schopný se nějakým způsobem do té databáze nabourat. Nicméně my můžeme právě například tímto způsobem poslat data do Recombi a tak, aby databáze měla vazbu, že například uživatel s daným číslem tak shlédl stránku nebo produkt tady s jiným identifikátorem. Takže tímto jednoduchým způsobem posíláme do Recombi vazby, které vlastně tady těmi interakcemi vznikaly. A Recombi je pak schopné sledovat, že například tento uživatel s takovou a takovou historií tak je velice podobný tomuto uživateli, a
třeba pokud se tomu prvnímu líbí jeden produkt, tak je docela pravděpodobné, že i tomu druhému se ten produkt může líbit, takže vlastně na základě té historie těchto dvou uživatelů je Recombi schopné nám dodat relevantní produkt, nebo aspoň nasměrovat na něj. Tak druhé použití je právě to získání těchto doporučení. Po tom, co jsme natrekovali uživatele, tak jsme schopni si pomocí JavaScriptového API zavolat do Recombi, že bychom chtěli nějaký obsah pro daného uživatele s nějakým ID. Toho obsahu budeme chtít například pět kusů, a jakmile data získáme, tak vlastně výsledkem je to, že Recombi JavaScriptové API nebo ten klient tak zavolá náš callback. A pak už je čistě jenom na nás, co s těmi daty provedeme. Takže v našem JavaScriptovém callbacku už se můžeme podívat, jestli se například něco nepodařilo, případně jestli data máme k dispozici. Ty jsou v jednoduchém poli nebo objektu, kterými si jsme schopni procházet. Ta data vypadají takovýmto způsobem. Je to vždy pod nějakým identifikátorem toho daného doporučení a je tam vždy sada tady těchto doporučení. Takže tady vidíme například, že jsme získali jedenkrát jeden výsledek s nějakým identifikátorem a všechna tady tato data, která vidíte, tak jsou ta stejná data, která my posíláme z Drupalu. Takže já jsem schopný následně přímo vidět, jaká data v tom indexu jsou a můžu pomocí šablonování je v prohlížeči uživatele zobrazit do smysluplné podoby. Mám tady nějaký odkaz, identifikátor toho daného webu, adresu, případně obrázku, pokud se k tomu danému produktu nebo stránce vztahuje, a pak následně jeho kategorizaci. Takže můžu tady mít identifikátory pro jaké produkty nebo kategorie produktů je tady tato stránka relevantní, jaký je jeho nadpis, typ, případně jaká je cílová skupina. To jsou vše parametry, které nám pomáhají, případně tedy v první řadě Recombi, pomáhají párovat interakce. Takže toto byla jedna část, to byla ta JavaScriptová. Tou podstatnější částí, která je, dá se říct, na začátku, tak ta je serverová, to znamená, je potřeba naše stránky nebo naše produkty tak do databáze nějakým způsobem dostat. K tomu slouží PHP knihovna, která pro Recombi existuje. Tam zase použijeme privátní token, tak abychom zajistili, že ta data jsou opravdu od nás a jsme schopni poslat například sadu hodnot k danému produktu nebo k dané stránce. Vždy pod nějakým identifikátorem. Tak potom se dostaneme dále k tomu, jakým způsobem toto se řeší hromadně pro Search API. Jak už jsem zmiňoval na začátku, tím hlavním modulem, který tam byl vyvinut, tak je modul Recombi. Ten si můžete později prohlédnout. Hlavní tři části, které má, tak nějakou základní konfiguraci. Poté nabízí blok pro sledování interakce uživatelů, to znamená, tak jak jsem popisoval, že si editor může nadefinovat, v které části webu bude chtít zobrazit jaká doporučení. Pardon, já přeskočil jsem to jedno, blok pro sledování interakce, to znamená to, že vůbec uživatel zhlédne nějakou stránku nebo nějaký produkt. A pak tedy blok pro výpis doporučení, který může editor umístit, kam bude potřebovat. Tak malá ukázka, ať tedy od toho suchého mluvení pokročíme. Já tady trošku zvětším. Ukázkově máme tři takové základní webové stránky. Jsou to takové, dá se říct, spíše proof of concept, jak se tomu řekne. Nevím. To znamená, máme stránku Alpha, Beta a Sigma. Jsou to tři samostatné weby, z nichž první dva jsou obsahové, kde obsah vzniká, a třetí je pouze agregační. Takže na těch prvních dvou vzniká samostatně obsah a
A na tom třetím můžeme si to představit jako, dá se říct, firemní web, který třeba může shrnovat naše samostatné marketingové kanály. Takže můžeme mít více webů, tam může být samostatný obsah, ale pokud jsme třeba na naší firemní webové stránce, budeme chtít zobrazit obsah a doporučení ze všech propojených webů dohromady. Tady toto nám umožní naprosto jednoduchá záležitost, a to je to, že do toho indexu umístíme identifikátor webové stránky, pro který ten daný obsah je vytvořený. A následně při vytahování dat z rekombí jsme schopni říct, že budeme chtít obsah, který je pro daný identifikátor zobrazit. Takže tady na této alfa stránce, když se scrollují dolů, tak jako náhodný uživatel, nebudu teď zacházet do problémů s cookies a jestli tam teď mám v historii už nějaký obsah, nicméně můžeme si to v jednoduchosti představit, že jsem nově příchozí uživatel a Rekombí mi tady zobrazí tři, dá se říct, náhodné články, ale pokud už se proklikám tou strukturou webu dál, proběhne tam interakce ze strany Drupalu do Rekombí, vazby už se na sebe navzájem napojí a já po další návštěvě té stránky, tak už můžu vidět ten relevantní obsah. Takže například já jsem předtím, než jsem začínal, tak jsem si proklikával web, kde byly články s tématem Drupal. A teď, pokud na tu původní stránku půjdu, tak vidíte, že tady jsou zobrazeny tři články, kdy už v nadpisu vidím, že se týkají tématu Drupal. Nic jiného na tom webu jsem neproklikával, to znamená, jsou to ty relevantní věci, které já jsem ještě nečetl a můžu se na ně podívat. Pokud to jsem tedy na úvodní straně, pokud se podívám na některý z konkrétních článků, například tento první, tak pak můžu zobrazit další doporučený obsah, který je tentokrát ne na míru toho uživatele, ale na míru té stránky. Takže toto je druhým typem toho doporučení. To první bylo získej mi nebo doporuč mi něco pro daného uživatele, co je pro něho relevantní. A v tomto případě je to naopak, že mám stránku a ptám se Rekombí, prosím, doporuč mi něco, co je relevantní k dané stránce, co je nejpravděpodobnější, že bych měl pokračovat z této stránky někam dále. Takže vidím, že tady je článek o podpoře Drupal komunity. To slovo komunity se tam nějakým způsobem vyskytuje. Je tady sice WordPress, ale to my se tím vůbec nemusíme trápit. A můžeme klidně přeskočit a jít buildit první Drupal site, dejme tomu. Tak toto jsou dvě ukázky těchto bloků. Co se týče konfigurace, tak ta je velice jednoduchá. Každý ten blok má několik nastavení. Já tady přeskočím ty stránky Beta a Sigma. Tam je pouze to, jak jsem zmiňoval na začátku, že stránka Sigma tak zobrazuje doporučení z obou těch předchozích webů. Takže když se podíváme, tak základní konfigurace modulu Rekombí, tak podstatné je právě identifikátor mého daného webu, tak abych byl schopný rozlišit, ze kterého toho webu obsah pochází. Nějaká základní URL, kde budu chtít třeba prefixovat adresy obrázků. To jsou podstatné záležitosti k tomu, když bych chtěl zobrazovat obsah na stránce Sigma, tak abych přímo ty obrázky zobrazoval z toho, dejme tomu, z té alfy. Pak jsou tady nějaké přístupové údaje do databáze Rekombí, takže tady už musím znát přímo z UI Rekombí engineu, jaký je můj API identifikátor, případně veřejný token. Poslední možnosti už jsou spíše takové techničtější, takže těmi není nutné se zabývat. Jakmile toto budu mít nastaveno, tak už mám funkční jakési spojení mezi JavaScriptovým klientem v Drupalu a Rekombí enginem. Takže podíváme se na nastavení jednoho z těch bloků, kde jsme viděli ty tři obrázky vedle sebe. Tady vidím, že to byl blok s nadpisem Just for you.
první podstatným nastavením je právě, jaký je ten typ toho doporučení. Jestli se jedná o items to item, to znamená pro danou stránku nebo daný produkt, chci zobrazit podobné produkty nebo podobné stránky. A druhou možností je items to user s tím, že chci pro daného uživatele zobrazit nějaké produkty nebo stránky, které by ho mohly zajímat. Scénář, o tom si povíme později, to je možné rozlišovat, jestli doporučujeme například pro úvodní stránku, případně podobné produkty, je tam více variant. Je to taková kategorizace těch doporučení, můžeme se na to podívat později. Pak je podstatná právě ta templatea nebo šablona, kterou já budu chtít vypisovat. Tady jde vidět, že mám šablonu z obrázkové karty na třetiny. To znamená, mám už někde ve své šabloně nadefinovanou tady tuto templateu a data, která z rekombí získám, tak do této templatey mě budou zobrazena. Pak už jenom, kolik těch výsledků já budu chtít získávat z rekombí. A podstatná věc je ještě, kde, jestli budu chtít trackovat i prokliky na tato doporučení. Rekombí nabízí jednu super věc, nebo další super věc, a to je ta, že pokud já si vyrendruji nějaká doporučení, dejme tomu, tady mám tyto tři obrázky, tak pokud uživatel na to doporučení klikne, tak v URL, nevím, jestli teď mi jde vidět, ale tady to vlastně mám taky, tak jde vidět parametr recomb.id a to je identifikátor daného doporučení a tak to vlastně recomb může zpřesňovat výsledky a vidí, že daný uživatel na základě daného produktu, tak ho zajímal tento doporučený produkt. Takže je to další taková úroveň toho trackování. Je to volitelné, není to nutné zapínat, pokud nebudete mít zájem. Tak to jsou ty bloky na stránce. Tak to bylo demo. Teďkom právě jsme viděli takovou tu prezentační část. Co je další vrstvou, tak je právě ten backend, jakým způsobem toto funguje. Už jsem nakousil, že Recombí je vlastně taková databáze našeho obsahu, do které my posíláme vše kategorizováno, co nejlepším způsobem můžeme. To už z toho Drupalu umíme. Je možné v Recombí trackovat nebo mít různé metriky pro měření té účinnosti těch našich prokliků. Těch možností je tam spousta, je to lepší proklikání. Posíláme do backendu obsah a následně podle zobrazeného obsahu tak posíláme interakce uživatelů. Scénáře, jak jsem říkal, jsou jenom taková škatulka navíc, co vlastně trackujeme. Takže tady už jsme probrali celkem, o čem byly ty tři weby Alphabeta Sigma. Já se ještě podívám. Tak, protože už celkem vidím, že to protahuju, tak se rovnou přesuneme na takovéto propojení mezi enginem Recombí a mezi tím Drupalem. To už navazuje na téma, které Honza ukazoval, to znamená, jakým způsobem my můžeme ten náš obsah dostat do Recombí, tak, abychom tam měli co nejvíce relevantních dat. K tomu slouží další modul, který byl napsán v Morphtu. Je to Search API Recombí. Je to pouze backend pro Search API, to znamená, tak jak se vybírala databáze, tak se může vybrat pro změnu to Search API. S tím, že se zadá privátní token, tedy vlastně toto prostředí už teda známe. Máme tady vytvořený server a na ním index, takže pokud se podíváme do nastavení toho našeho serveru, tak vidíme, že máme vybraný backend Recombí namísto té databáze a pro Recombí máme jednoduchou konfiguraci, zadáme opět databázové ID, které dostaneme od Recombí a zároveň privátní token. Toto nám stačí k tomu, abychom byli schopni začít posílat naše data do Recombí.
tou spojnicí nebo takovým tím rozšířením je ty data poslat v kategorizované formě, tak aby tam bylo co nejvíce vazeb, a k tomu nám právě slouží ten index. V indexu já si vybírám, že chci posílat pouze content, ale mohly by to být klidně produkty, cokoliv dalšího. Všech typů obsahu, jsou tam různé články, stránky, vlastně tady mám i typ obsahu produkt tentokrát. A vybírám, že to má jít do serveru Recombi. Tady v této chvíli není nic komplikovaného, je to vše, dá se říct, stejné, jako ukazoval Honza. Co ale podstatné je, tak Search API Index tak má uživatelské prostředí pro políčka, která my budeme posílat. A tady právě vidíme, čím my budeme ten index plnit. To znamená, aby ten obsah se dal co nejlépe spojit, navázat, tak my můžeme poslat pro jaké skupiny uživatelů. Jsou to většinou taxonomie, to, co tady vidíte v těchto sloupečcích. To znamená, máme taxonomie pro autora, pro audienci, jaká je to kategorie produktů, případně jaká to jsou témata, kterému se tento článek vztahuje. Všechna tato data jdou do Recombi indexu a následně, protože to jsou nějaké přesně dané identifikátory, strojově čitelné, tak Recombi je na základě těch identifikátorů spáruje. To znamená, to jsou kategorizace a pro nás podstatná data jsou například nadpis, potom je tady shrnutí nějaké textové, případně obrázek. Ten obrázek už můžeme posílat v daném stylu, takže tady máme třeba pouze thumbnail. Takže toto je můstek vlastně z toho Drupalu, kdy my to posíláme do Recombi a je to vlastně ta nejpodstatnější část. Tak já se můžu podívat dále. Tak co tedy neposkytuje Search API Recombi, tak je vyhledávání případně facety. Tak jak ukazoval Honza, tak není teď možné vytvořit view a začít získávat ta data pomocí view. Na to právě slouží to JavaScriptové API. Je možné v budoucnu, že ta podpora bude rozšířena, protože tímto směrem vypadá, že by byla možná cesta. Tam se zatím necháme překvapit. Podpora federování obsahu, to je to, co jsem popisoval jako identifikátor daného webu, takže já můžu na jednom webu agregovat obsah z několika různých webů do jednoho doporučení. Takže ono v zásadě není potřeba, abych třeba chodil na web beta, ale pokud už získám nějakou historii z webu alfa, tak následně na té betě, případně na Sigmě, tak už dostanu relevantní obsah. Abych ho mohl zobrazovat, tak slouží třetí modul, který jsme vytvořili, jmenuje se JSON Template. Ten právě nám slouží tak, že v prohlížeči u klienta můžeme JavaScriptově zobrazit doporučení do dané šablony. Takže je to systém pluginů, kdy můžeme si buď v naší šabloně nebo v našem modulu nadefinovat sadu šablon, případně transformací. Ty transformace, to je takový ten mezičlánek, že já mám nějakou šablonu, mám ta data a teď ty data potřebují vložit do té šablony, tak jak známe Twig, tak je to naprosto na shodném principu, jenom to pracuje přímo v prohlížeči, zpracovává se to JavaScriptově. Takže tím naším transformerem je v této chvíli Handlebars, což je knihovna, která toto zvládá jednoduchou formou a i ten zápis je intuitivní pro vývojáře. Můžete si samozřejmě definovat svoje vlastní transformery, svoje vlastní šablony podle potřeby. Editor potom vybere už z existujících šablon, případně transformerů. Ten zápis vypadá poměrně povědomně, je to formou YAMLu, tak jak jsme zvyklí na veškeré definice ostatní, takže můžu mít třeba šablonu Recombi Basic List, který zobrazí jenom seznam nadpisů. Říkám, že moje šablona bude uložena v nějakém souboru a že se použije transformer Handlebars.
dostupné, což je poslední parametr, bude toto pro modul Recombi. Toto jsme se snažili dělat opravdu modulárně, to znamená ty naše šablony, pokud vy si napíšete vlastní modul, případně použijete jeden z dalších našich modulů, tak můžete specializovat dané šablony pouze pro ten jeden konkrétní modul a ten editor pak už vybírá jenom ze sady, která ho opravdu zajímá a která je přizpůsobena těm daným výsledkům. Tady pak je ten layout na 3 sloupce. Tak toto vypadá v mém souboru pro danou šablonu, takže opravdu velice podobné Twigu. Je tady nějaký obecný markup, divy, klásy, je tady cyklus přes všechny doporučení a vlastně všechny doporučení, která mi přijdou, tak se mají vypsat jako položka, kde bude obrázek, nadpis a nějaké textové shrnutí. To je jednoduchý příklad templatey. Tak a na co už se všichni těšíte, tak závěr. To znamená, ukázal bych ještě před tím závěrem, než úplně odběhnu, tak jakým způsobem vlastně vypadá rozhraní Recombi, protože je opravdu propracované do detailu a intuitivní, takže když já pošlu z Drupalu svoji databázi svých položek, tak to vypadá zhruba tímto způsobem, zvětším to jde číst. Mám tady seznam vždy nějaké, dejme tomu, stránky. Ta stránka má identifikátor a má sadu nějakých dat, které já jsem do indexu vložil. Takže je tady například identifikátor toho webu, je tady krátké textové shrnutí, nadpis, URL na ten daný článek. Ta databáze je možné si tady filtrovat, vyhledat si, co budu potřebovat, řadit, jak jsme zvyklí. To znamená, já vidím okamžitě, jakmile data z Drupalu pošlu, tak okamžitě jsem schopný si tady vyhledat, jestli ta data jsou v pořádku a jestli jsou tady vyplněna takovou formou, jakou potřebuji. Takže tady vidím nějaký typ té audience a persony případně, nebo nějaké kategorie produktů. Tak to je to základní uživatelské prostředí. Jakmile je už v systému dostatek dat, tak jsou velice tady přínosná záložka KPI, kde vidíme všechny možné metriky nebo data, která z toho můžeme dostat, podobně jako v Google Analytics. To znamená, že Recombi už nám dodalo nějaké množství doporučení s takovým a takovým procentuálním proklikem na daná doporučení. Následně na základě toho tak nějaké procento vzniklo konverzí a z toho případně zisk. Takže je to tady přehledně zobrazeno v datech. Toto je ukázková databáze, kterou má každý klient k dispozici po registraci, pokud se nepletu, aspoň já jsem ji tam měl. Takže je možné filtrovat podle časového období. Toto už je celkem běžná záležitost, nicméně přehledná. Co se týče API, JavaScript, ať už JavaScriptového nebo serverového, tak Recombi tady má opravdu širokou řadu možných nástrojů a interakcí, kterou můžete vy používat a tím si vlastně zpřesňovat ty své metriky a ta data, která v systému máme. Tak to by byla takové rychlé nahlédnutí do světa Recombi. Z toho bylo doufám poznat, že opravdu se zahrnuje dohromady více komponent a je potřeba si vše naplánovat již dopředu. Takže tady tato část není úplně formou předchystaného balíčku. Nicméně je potřeba se v první řadě zamyslet a naplánovat, jak jsou moje data členěná, kolik mám webů, jaké mám uživatele, jak ten obsah budu schopný kategorizovat a jaký obsah budu chtít následně doporučit z Recombi engineu. Tady to jsme už předtím proběhli, máme na to už předchystané nástroje, jako modul Recombi, Search API Recombi, případně JSON template.
A pokud se vlastně prochází tady touto sadou nástrojů, tak v zásadě se dá zpracovat opravdu krásná nadstavba nad ten náš web. A co se týče marketingového zisku, tak si myslím, že to opravdu stojí za to. Uživatel nebude znudělý na těch stránkách, dostane opravdu to, co by si představoval, nebo z jeho historie vyplývá, že by ho mohlo zajímat. Tím pádem nepřehlédne nic podstatného. A to nám zajistí, že na tom našem webu zůstane delší dobu a s větší pravděpodobností proběhne některá z konverzí, například nákup produktu nebo registrace na nějakou událost. Takže myslím si, že to by mohlo být takhle v základu všechno. Já bych se zeptal, jestli jsou jakékoliv otázky, ale prvně jsem tady nachystal jednu malou soutěž, to znamená výherce, aby to bylo motivované pokládat otázky. Tak kdo bude mít nejlepší otázku, zasedne potom odborná komise a našel jsem tady jeden lístek v hodnotě 0,70 euro na bratislavskou hromadnou dopravu. Takže já si myslím, že motivace více než dostatečná. Tak poprosím dotazy. Jo, tak já mám dotaz, jak Recombi funguje v souvislosti s GDPR a vůbec jako teď s novou snahou prohlížečů blokovat všechno možné trackování uživatelů. Možná bych na to mohl odpovědět já, a ne se to teda Vítěvi krást. Abych se představil, tak já jsem Ondra Fiedler a jsem právě z Recombi. A co se týče GDPR, tak Recombi v zásadě nepotřebuje žádná jako osobní data. Všechna data, která do Recombi jdou, tak jsou pseudonymizovaná. Všechno, co Recombi pro to doporučování potřebuje, tak je nějaký ten identifikátor toho uživatele. A může to být v podstatě jakýkoliv string. A s tím, že samozřejmě nabízíme taky tu možnost toho uživatele pak celého smazat. A je na to endpoint v tom API, takže z hlediska GDPR by to mělo být compliant. A co se týče toho trackování, tak v podstatě pro získání toho nějakého ID, což může být opravdu jen nějaké session ID, naprosto unikátní pro každého uživatele, tak proto se většinou používá nějaká first party cookie, kterou se tam dá přímo vlastně ta konkrétní stránka a tyto cookies v tuto chvíli blokované těmi prohlížeči nejsou. Díky moc za doplnění, toto je to tak a co se týče vás jako vývojářů, myslím teď, kteří používají tento engine, tak samozřejmě vy si můžete řešit tuto otázku a jak Ondra zmiňoval, případně dropnout veškerá ta uživatelská cookie nebo to, co čím vy ho identifikujete v té chvíli, kdy vy chcete, případně kdy uživatel k tomu dá nějaký souhlas, zaškrtne, že chce smazat svoje data nebo revokuje ten souhlas s trackováním. Je nějaká možnost, že kebyže řeším GDPR tým štýlom, že vůbec nenačítám ten skript trackovací, tak aby mi vrátilo nějaké default hodnoty, které jsou získané na základě předcházejících používatelů? Dobrá otázka. Teď přemýšlím, jestli v tom API bylo něco, kde se ta doporučení získávala bez ID uživatele, to možná bude vědět více Ondra. Tak v zásadě je těžké personalizovat, když nemáme možnost ty uživatele trackovat. Určitě je možnost poslat vyloženě hodnotu null, jako žádný uživatel v té možnosti doporučuji itemy na základě dané itemy, to znamená takové to jako související položky, tak to jde skutečně dělat bez toho, aby jsme toho konkrétního uživatele znali, tam jde poslat to null. Myslím si, že v případě té druhé možnosti, to znamená doporučuji konkrétním uživateli dané itemy, tak
tam ta možnost není a tam myslím si, že tento request bude odmítnutý jako nevalidní. Nicméně dá to... Nedává moc smysl, no. Dá se to ale řešit právě tím switchem přímo na straně toho, toho webu, kdy tedy nebudu volat toho, ten klient pro data k danému uživateli, ale pro data k té item, ale tuším, že Miro jsi říkal, že úplně JavaScript máš v tomto vyblokovaný. No, iba ten trackovací skript pro používatele. Mm-hmm. Víš, že například spravím si úvodku, která bude ťahať data z jiných mojich webov a chcem tam zobrazovat ty recommended, tak by som očakával, že uvidím aspoň niečo, nie, že mi failne celý web kvôli tomu, že používateľ si zapne adblocker, alebo nebude súhlasiť s GDPR. Tak to by mělo fungovat stejně, jako je, jako když tam přijdeš úplně jako poprvý, prostě jako anonymní uživatel a rekompí tě nezná, tak ti nabídne nějaký obsah, takže. Hej, akurát, že keď to API není uspôsobené na to, že mi vrátí hodnotu bez toho tracking ID, tak... Tak možná tam můžete v tom případě dát třeba jenom jako náhodný string? No, hej, to je dobrý nápad. Ještě bych možná řekl, co udělá rekombi ve chvíli, kdy toho uživatel ještě vůbec nezná. To znamená, ten uživatel je úplně nový, je to takzvaně cold start user, tak ono mu dá ty jakoby nejpopulárnější itemy na tom webu, nebo který zrovna jsou nějakým způsobem jako v poslední době trendující. To znamená, že je to zase nějakým způsobem, nejsou to rozhodně jako náhodné itemy, je tam zatím zase nějaká jako, aspoň i bez těch dat dát něco, jako, co by toho uživatele s velkou pravděpodobností mohlo zaujmout. Případně ještě mě napadlo, že vlastně Recombi modul, tak tady pro vypisování těchto bloků, tak poskytuje templatey, teď nemyslím ty javascriptové, ale myslím Drupalovou Twig templateu. To znamená, pokud bys opravdu chtěl tam dát nějaká výchozí data, tak můžeš klidně do té templatey vyrendrovat preprocesem nebo případně v šabloně klidně nějaká výchozí data a vlastně pokud Recombi výsledky budou k dispozici, tak se ti přepíšou tady v tomto divu personifikovanými nebo personalizovanými. Tak. Takže to si myslím, že by bylo i řešení tohoto jakoby více offline, že máš nějaká data, ale přepíšeš je v nějakém nepozorovaném okamžiku relevantnějšími daty. Koliko trvá, kým se ten engine naučí personalizaci pro tu moju stránku? Záleží, jak rychle klikáš. Ale v zásadě je to v řádech jednotek kliků, co máme odpozorováno, že proto jsem zmiňoval, že je to opravdu, dá se říct, online, nebo ta odezva je tam okamžitá na to tvoje klikání, takže já tam ta data posílám tím, že interaguji se systémem a Recombi mi přímo v reálném čase posílá, co je aktuálního a pro mě více relevantní, takže dá se říct, s druhým klikem, možná to moc... jestli si to moc idealizují, tak on to jich určitě vyvrátí. Říkáš to správně. Recombi je skutečně real-timeový doporučovací systém, to znamená, že skutečně potom už v podstatě prvním kliku my aspoň ten jeden klik bereme v potaz a samozřejmě i ty další. Ta odezva je skutečně jako v řádech milisekund, nebo ten model se mění v řádu milisekund. A možná bych ještě tu odpověď rozšířil o to, že jedna věc je to, jak rychle dokážeme měnit ty doporučení pro daného uživatele. A druhá věc je to, že pro to, aby jsme takhle mohli doporučovat, tak musíme mít nějaká ta data vůbec v té databázi, aby jsme věděli, jak ty články spolu souvisí a mohli používat například ty modely toho kolaborativního filtrování. Takže je dobré například před tím, než se začne používat Recombi na tom vašem webu, tak buď nahrát nějaká už historická data, pokud je máte, to, jak tam ty lidi klikali v minulosti, a případně třeba nějakou dobu, dejme tomu, záleží samozřejmě na trafiku, na tom množství toho, kolik vám tam chodí lidí, nechat nějakou dobu, dejme tomu týden nebo dva, na to, aby se jen posílala třeba například ta data do toho systému, aby se naučil ten systém, jaké jsou ty souvislosti mezi těmi jednotlivými články z toho, jak vlastně ta masa těch lidí tam kliká a tyhle ty souvislosti tím pádem ukazuje.
Hej, to zhruba korešponduje s tým, čo nám hovorila jedna nemenovaná česká spoločnosť. Aso. Tak, další zájemce o bratislavskou hromadnou dopravu. Zážitek na celý život. Už máme nové električky, pozor na to. Zájem o lístek. Ohledně toho identifikátoru uživatele, ten je jakoby z hlediska rekombí globální, nebo je vždycky lokalizovaný na tu, jakoby na ten rekombí účet prostě toho provozovatele daného. Rozumím. Je to dobrá otázka. To jsem nezmiňoval, nicméně modul má k dispozici takový default, že se vygeneruje náhodný řetězec čísel a znaků. To je ten identifikátor pro tebe jako uživatele, ale ty jako správce webu jsi schopný si doručit svůj vlastní JavaScript, který nám dodá tvůj vlastní identifikátor. Takže používá se to i tak, že třeba máš Google Analytics, ty ti určitý identifikátor už dodají pro toho uživatele, tak ty bude, pokud budeš chtít, tak můžeš dodat svým vlastním JavaScriptem. Pro tady ty položky, produkty a stránky, tak tam si dodáváš ten identifikátor, tam si můžeš ten identifikátor taky dodat vlastní. V základu, tak jak jsem tam ukazoval, tak je to tuším item, pomlčka, nějaké ID toho, té entity, nebo pardon, dejme tomu, mám tu ten web alfa, tak ten item ID, tak je alfa pomlčka node, to je ten typ entity, pomlčka ID té entity. Takže jakoby my jsme předskládali nějaký takový běžný vzorec, jakým ty IDčka dáváme dohromady, ale ty máš možnost definovat svoji vlastní funkci nebo vlastní JavaScript, kterým přepíšeš ta ID, která my potom bereme v potaz. Jestli s tím to myslel toto, nebo jsem to pochopil špatně? Nejsem si úplně jistý. Myslel jsem to, že ty máš svůj účet a web z Rekombí, Radim má svůj web a svůj účet v Rekombí. Já budu brouzdat po Radimovo webu, pak vlezu k tobě na web a vlastně ten tvůj web už mě bude znát, prostě ne, protože má stejný identifikátor jako u Radima. Ne, jakoby každá ta data, tomu říkáme databáze v Rekombí, a s tím, že je třeba například každý takový účet, když se u nás vytvoříte účet, tak jsou tam vždycky dvě databáze, jedna pro nějaký vývoj a druhá jakoby produkční. A každá ta databáze je naprosto samostatný svět, který nějak neovlivňuje zbytek. Mm-hmm, to bych možná řekl. To by nebylo hezké. To ne. Možná bych vás chtěl určitě všechny pozvat, abyste si u nás ten účet zkusili vytvořit, zkusili si zintegrovat, protože za prvé nabízíme 30-denní trial zdarma, kde vlastně můžete odebrat libovolný počet doporučení a poté se buď můžete rozhodnout, že tedy postoupíte na nějaký placený plán, a nebo můžete Rekombí používat naprosto zdarma pořád, pokud máte do nějakých 100 000 doporučovacích dotazů za měsíc a 20 000 aktivních uživatelů na webu, že pro takhle malé stránky nabízíme zdarma a zbytek můžete vyzkoušet minimálně v tom trialu, který je na 30 dní. Je to admin.rekombí.com. Děkuji. Já bych měl ještě jeden dotaz. Je možný tam udělat nějaký blacklist, aby se mi některé třeba témata, například podle fulltextového nějakého blacklistu, neobjevily v těch recommendations? Určitě. To je právě ta jedna věc, na kterou jsem odkazoval v tom UI. Tak funguje to, že ty si můžeš přijít do Rekombí, do té admin konzole. A pardon, tady něco naběhlo. A tam si můžeš, ježišmanie, blacklist, jak se řekne korektně blacklist, teď budeme někde zaevidovaní. Tak tam si můžeš nadefinovat jednotlivé scénáře a přímo říct si, že mám scénář, který se bude jmenovat
vyfiltruj mi něco konkrétního a ty si můžeš ty data přímo nadefinovat. Takže budeš chtít mít scénář pouze z daty, která třeba neobsahují kategorii adult nebo něco na ten způsob. Tak to si můžeš naklikat, případně si to můžeš i vyžádat pomocí toho JavaScriptového API. Tak to je takový ten jakoby postproces. A pokud bys chtěl, tak můžeš samozřejmě i přímo při té indexaci, tak můžeš tam posílat pouze to, co potřebuješ, ale to už je věc Search API, toho si tam pošleš, ale v tom UI rekombí, tak můžeš si nadefinovat jednotlivé takové sady doporučení a jejich použití už s danými filtry. A samozřejmě i to boostování je tam, tak jak popisoval Honza, tak i na straně rekombí, tak můžeš zvýhodňovat dané položky podle potřeby. Z hlediska rekombí, tak aby jsme měli co nejlepší data, tak bych určitě doporučoval vždycky poslat úplně všechno, co jde, a potom filtrovat až pomocí těch filtrů v tom daném scénáři. Vlastně pro takovéhle například základní nějaké use case, jako vyfiltrujeme kategorii a podobně, tak už jsou tam předpřipravené, dá se říct, templatey, kde se to dá udělat skutečně jedno kliknutí a velmi komplikované, velmi komplexní pravidla pak jde definovat pomocí naší vlastně takového jednoduchého jazyka, kterému říkáme Requel, a pomocí kterého jde v podstatě úplně cokoliv si vymyslíte, tak tím jde namodelovat. Myslím si, že to je Turing kompletní. Tady je taková malá ukázka, kdy jsme si tady nadefinovali vlastní filtr, který nám říká, že chceme pouze ty items, který mají property nějakým způsobem vyplněnou, takže neprázdnou, a v tom UI přímo si můžu nakliknout, že ta daná property nesmí být null. Nakliknu si, co bude tím inputem, že to bude nějaký string, která je ta daná vlastnost. A tady toto jsem pak schopný použít. Takže já tady mám nějaký scénář, dejme tomu tady oblíbené pro alfu, a můžu si tady nakliknout tu moji business rule, kterou jsem si vytvořil, takže říkám, že, pardon, tady až někde dole, že nesmí být prázdný title, protože je k ničemu vypisovat tam uživateli něco, kde jsme nenaindexovali vůbec nadpis. Chci, aby to bylo ze site alfa, to je ta kategorie property, jak zmiňoval Ondra. A poslední tam bylo, že třeba chci pouze články, takže typ bude artikl. Vlastně tímto způsobem jsem schopný ty filtry nadefinovat. Případně tady jsou ještě ty boostry k dispozici. A kdo ví, co ještě. Děkuji. Ja mám otázku, že ako sa to bude správať s duplicitným obsahom. Čiže mám viacero webov, teraz sa rozhodnem, že ich chcem dať do toho rekombi a chcem mať zároveň jeden web, na ktorom to budem všetko agregovať. Tak ako sa to bude správať? Vie to nejako rozlišiť, že teraz mu idem ponúknuť tri rovnaké, alebo ako sa rozhodne, že z ktorého webu dá ten rovnaký článok? No, pravděpodobně to dá z toho webu, kde to ty uživatele bude nejvíce zajímat, protože tam proto bude největší podpora v datech. A takové už dejme tomu trochu speciality, jako například dej mi z každého webu jenom jeden článek a podobně, tak určitě jdou udělat s rekombí, ale například toto je něco, co děláme, co bychom nastavili my na naší straně v rámci nějakého supportu. Okay. A další otázka, ako je to s permissions, Víťa? Čiže chcem mať nejaké recommendations aj z nepublikovaného obsahu pre prihlásených používateľov, a pre anonymných chcem mať iba publikovaný. Tak tím, že ty máš plnou kontrolu nad tím Search API, tak si tam můžeš opravdu, tak jak Ondra zmiňoval, poslat v základu úplně vše z tvýho webu, tak si prvně vytvoříš takovou hezkou bezpečnostní díru. Nicméně rekombí v tomto vlastně všechna data drží pod tím tvým privátním klíčem, takže ty se nemusíš bát, že by něco šlo bez podaného requestu pomocí toho JavaScriptového API.
tak si pak už vyžádáváš to, co potřebuješ. To znamená, pokud budeš chtít řešit něco na úrovni oprávnění, tak tu logiku si musíš vymyslet sám. Rekombi nerozlišuje, pokud vím, tak úroveň oprávnění. Nicméně předpokládám, že do té databáze nebudeš posílat data, která opravdu nechceš zobrazovat nějakému uživateli. Takže neumím si teď představit úplně tu situaci, ale musíš si sám na začátku zhodnotit, co do Search API pošleš. Nebo možná, jestli jsem pochopil tu otázku jinak. Nevím, jestli to byla ta správná interpretace, ta moje v tom případě asi byla špatná. Nicméně určitě jde docela velmi jednoduše z Rekombi udělat to, že máme nějaké uživatele, kteří mohou vidět jen něco. A například máme různé levely subscription v tom našem systému, to znamená, že například nějaké články jsou jenom pro prémiové uživatele a nějaké můžou vidět všichni. A tak podobně jako Vítě ukazoval, že items mají nějaké ty sloupečky, ty properties, které se posílají z Drupalu, tak podobně sloupečky můžou mít i uživatelé. A tam můžeme mít nějaký sloupeček, který říká, jestli ten uživatel je prémiový nebo ne. A potom v rámci toho pravidla těch filtrů říct, zobrazuji pouze, pokud je uživatel neprémiový, zobrazuji jenom neprémiové články. Jinak můžeš zobrazovat cokoliv. Tak z hlediska takovýhle permission to jde určitě udělat taky. Nevím, jestli to byla otázka nebo ne. To je super, já jsem nevěděl o tomto a je paráda to vědět, protože měl jsem za to, že ta úroveň zabezpečení je pouze na straně toho Drupalu, takže tím pádem, pokud ten uživatel nemá identifikátor toho jiného uživatele, tak vlastně není schopný se dostat na ta lepší data, což tedy je ta úroveň toho zabezpečení, takže to je určitě dobré o tom vědět. Mm-hmm. Hej, toto bylo super. A víte, posledná otázka za mě asi, že ty šablóny, které máš vytvorené, ty JSONy, tak ako se to dostane do browseru, to vždycky posílám všetky, alebo... Funguje to tak, že ty si jich nadefinuješ nějaké množství a až podle toho, co na té stránce budeš chtít renderovat, tak než se ten blok renderuje, tak vlastně se posílá do Drupal settings, do javascriptového pole, tak ta šablona vždycky jenom jednou a potom každý ten blok má odkaz na tu danou šablonu a tu si už převezme. Takže až při použití se daná šablona dostane do markupu a potom už se na ní odkazuje každý ten blok samostatně. Super. A jaké další moduly to ještě používají? Teď nový modul máme Personified, pokud se dobře nepamatuju. A ten zase má jiné super funkce. To zase by bylo asi na další přednášku. Nicméně určitě doporučuji se podívat. Umožňuje vzít zase nějaký zdroj, externí zdroj dat, nějaký feed nebo endpoint a ten vlastně umí konvertovat do té šablony. Takže nemusíš mít teď vazbu na Rekombi, ale můžeš mít svůj nějaký feed nebo svoje API externí a to potom následně nějakým způsobem parametrizovat a získávat už pro toho daného uživatele ta data. Takže je to zase jedno super téma nahoru. A je tam i potom pracuje to s různými storage, to znamená, můžeš brát ta uživatelská data z cookie, local storage, z URL, ze všeho možného. To ti vlastně dohromady dá obrázek o tom daném uživateli. Tam si můžeš ukládat třeba, já nevím, kolikrát se podíval na téma Drupal nebo PHP obecně. A na základě tohoto parametru ten my jako v modulu Personified, tak použijeme pro URL získání toho feedu. Takže následně ten feed už je vlastně parametrizovaný pro toho daného uživatele a ty získáš data, která potřebuješ. Je to zase trošku jiný princip, ale určitě doporučuji se na to mrknout.